hele. Krásný nový český gumy. Made in Romania. Tak dneska asi budu měnit gumy. Důležitý je mít při téhle práci správnou obuv. Pracovní. Hele, tady jsou neděravý kroksy, že bych si vyměnil letní kroksy za zimní kroksy. Dneska se tady podívám na moje zcela nový zimní gumy, na moje Faro. A jsou to Farum Polaris 5. Úplně nejnovější Polarisy, které jsou teďka úplně nový, ještě já nikdo nevyzkoušel. Doufám, že to není zase nějaký propadák, jako tenkrát Balloon Polaris 2, kterýma jsem nahradil. Teda ty jsem tam měl předtím, teďka jsem nahradil pětkama, protože už stály za prd. Asi odnova. Tak se tady můžeme podívat na úplně nový, ještě neodpaněný. Tadyhle je panenská blána zatím. Tadyhle jsou ještě takový ty mateřský znamínka, který asi tam odlouho nevydržej. Zde je vzorek. Vzorek si srovnáme s Polaris 3, aby byly vidět nějaký rozdíly. A pak to půjde na auto a pak se to možná i vyzkouší, až bude nějaký sníh, jestli teda bude nějaký sníh. No. Se tady můžeme dočíst. Nějaký samý rotation, tubeless. To je asi důležitý, tady nějaký sněhový vločky. Tak a tady máme porovnávačku Barum Polaris 5 versus Polaris 3. Je vidět, kdyby se mi to povedlo zabrat oboje, aby to bylo takhle asi. Je vidět, že jsou tam nějaký menší změny. Jsem to taky mohl dát obrátce, mám zrovna blbou gumu. Jo, tady je vidět, že jsou ty vzorky nějaký trošku členitější než tady, tady jsou takový trošku. Tady přibylo víc zářezů, tadyhle v těch hlavně. Takovýhle malý, ty jsou údajně pro nějaký lepší, já nevím co, ale myslím si, jestli se to hnedka neucpe nějakým sněhem, nevím. Uvidí se. Až tady nasněží, tady v těch středočeských pustinách moc často nesněží teďka momentálně, takže čertví. A hnedka první poznatky před montáží, tady je vidět, že bylo ohromný závaží, který nahradilo tohle. To je 20 gramů. Na druhé straně 15 gramů. A další zase 15. A vždycky je tam jenom jedno na tom kole. Tadyhle je dokonce nějaký jenom 5-gramový prdítko, tady z druhé strany je, nevím, to mám, to vypadá na desítku. Tady je desítka na tomhle vevnitř a tady je 20. A z druhé strany radši nevidím. Tady je nějaký menší, to bude nějaká desítka tam zřejmě. Takže jako na vyvážení docela dobrý zatím. Takže je na čase vyvést vozidlo. Na čase vyvést vozidlo, pamatujte, nejlepší vole jsou Castrol. Proto používám Mogul. Tak to tady odšprajcnu. Až může nastud. Tak, pokusíme se to nahodit. Pokusíme se to nahodit. Já z hodiny já už pracuju, sakra. Hele, 776, jo, škoda, že tam není 777. Celých 7. Ano, naskočilo.
Tady můj voltmetřík, tady má dva režimy. Takhle ukazuje. Trošku větší rozsah a takhle ukazuje jenom to, co je potřeba. Pořádně tomu naložíme, když je to studený. A takhle se dědějí kola, aniž by se zvedlo auto. Prostě mám tady takovýhle special hever na tyči, special device. Je to vůbec vidět něco? Já tam něco nevím. Tak. Co je to tam? To by mohli používat Formule 1, jen ty vůle to tady trošku. Už to levituje. To auto nemůže spadnout, protože ho nemám zvednuté, tak nemůže spadnout. A kdo si pamatuje z nějakého videa staršího tadyhle ten hement, tak jsem to trošku vylepšil. Teda ne, že by tohle auto zrovna potřebovalo zvedat za Prahy, jo? Teda, že by zrovna tohle auto potřebovalo zvedat za nápravy. No, ale umět by potřebovalo, to teda každopádně. No a konečně taky můžu jednou odpanit pneumatiku. Tak pojď. Herko, to tam docela drží. No, ty pneumatiky nový jsou... Ano. Tak. To jako vyvážení skutečně dobrý, tohle je to poslední kolo. Tam je 15-gramový závaží. Tady 20. To je takový docela v normě. A dáme tam nový. Jsem zvědavý, teď vyjde určitě testy. Paru Polaris, velký průšvih. Zlatý Polaris trojky. No, jsou tam fakt navíc jenom tadyhle takovýhle. Tady jsou nějaký takový vylepšení. A tadyhle jsou navíc jenom takovýhle zářezy malinkatý údajně, aby se to nějak líp do toho sněhu zařízlo, ale nejsem si moc jistý, jestli se to hlavně neucpe hnedka. Když se tím budu brodit sněhem, no nevím, je to takový prostě snad vidějí, co dělají. Takže
Já si tady natrefím koho. Až bude sníh, tak jsem zvědavý, co to předvede. Doufám, že nebudu potřebovat odtahovku s rolbou. No, tak jsem auto pošlechtil trošku na myčce, vypadá trochu líp. Trošku se protáhl gumy, už jsou to zabraný první šutry. Dá se to být zatím v pohodě, jsou docela tichý. Necukají do volantu, jako ty původní, ty už nešli vůbec vyvážit. Tak jsem zvědavý, co se předvede v zimě. Jestli inženýři Barubu udělali dobrý vzorek. Ale to se uvidí, až tady nasněží, a to tady nasněží tak až po Vánocích. Tak. Doufám, že to bude dobrý. No, jel jsem s nima 110 nejvíc. Žádný cukání, nic. Pár kilometrů jsem najel. Tak. Doufám, zatím se fakt jeví dobře. Převážně samý dobrý pocity. Tak hlavně, aby to vydrželo. Tak, jdu.